Přátelé, vítám vás back. Doufám, že jste připraven na další dávku Mass Effectu. Budeme se na to pustit. Tak, teď se zaměříme na to, že doděláme tu planetu, na který jsme. Doděláme průzkum, zachráníme tam tu jednotku. Pak si pojedeme pro lepší vybavení, aby jsme byli schopní čelit těm obtížným výzvám, který nás budou čekat. Mám tady koču s ledem pěkně na pohodu. Doufám, že i vy máte pohodlí, přátelé. Čau, Michael, čágos. Tak, tím pádem on nám říkal, že máme jít na nějaký vysílač, kdybychom chtěli najít ty... tu jeho jednotku, ale ty vole... Napíchnout se na jejich pozemní vysílač. X57 rádio přenosová věž, to bude ono. Tam zajedem. Jinak v poslední části jsme měli jednu z misí, kde už jsou úplně odlišné výsledky. Buď dostanete padoucha a rukojmí umřou, nebo zachráníte rukojmí, padouch se dostane pryč. My jsme zvolili to, že jsme rukojmí zachránili, protože lidský život je cenný. Shepard chce zachránit každý z nich. No jinak Bing chilling, přátelé. Večerní relax. Dáme si streamek tak na 3 hoďky cca. Dobře. Takový ten pohodový večer, když už všichni tady jenom tak sedíme, chillujeme. Tyjo, to byl dobrý jump. Tohle nevyjedem. Musíme víc chytře na to z jiného úhlu. Jsme zapomněli na jednu věc předtím, jo? No tady nahoře je přece jenom taková ta budka, ne? Tam jako nic nebylo, takže na to se můžeme vysrat. Já se podívám do toho deníku, tam to možná bude.
Tohle je ono. Někde na povrchu X57 se ztratili 3 inženýři. Je třeba je najít. A když už jsem tady byl, všude. On říkal něco s tím vysílačem, ale to je... Jo, X57 rádio, počkej, tak já se tam ještě jdu podívat dovnitř. A uložíme si to. A to jsem v předchozích částech zapomínal. Kon už si to budu hlídat. Hele, výborná, jsem se úplně přejet, ty vole, fakt jsem se přežral. Kachnu se nakonec dala žena, takže jsem měl sekaninu a Gordon Blue. Pak jsem si ještě beránka, ty vole, aby toho nebylo málo. Takže dobrý. On nám říkal, že se máme napojit na nějakou anténu, ale ty vole... Ale možná zůstanou ztracení, hoši, protože fakt nevím, kde by mohly být. A to jsme to tu projeli jako víceméně celý. A i tak. Se po nich slehla zem asi, ty vole. Tady jsou jenom nějaký bedny. Tak jediný teda tak je to ještě asi ten barák na té skále, protože nic jiného tam není na té planetě pro nás. Tak ještě zajedem tam a když je nenajdem, no tak smůla, vole. Tak se schovali a jsou to dezertéři v druhém případě. Takže tak, koukal jsem na první epizodku na to, že měla 16 zjednutí včera, jako už má k 80, půjde to zase asi nahoru. Tak mám rád, že na to lidi koukají. Koho vás můžu poprosit, tak samozřejmě, když dáte lajky na všechny ty nový videa Mass Effectu, pokud už jste to neudělali, tak mě moc potěšíte, pomůže nám to s tím algoritmem. Počkej, tak já ještě vyjedu na tu skálu teda. Ale musíme úplně někud jinudy. Z nějaký strany, která nebude tak strmá. Jo, tohle bude ono. Super. Uložíme si. Průzkumní stanice jsou vidět na mapě. Výborně, výborně. Takže... My chceme sem na hlavní základnu.
Počkat, já musím asi projet ty vole. Já musím pak zatím jakoby s seržantem, takže já musím nejdřív projet všechny ty průzkumní stanice. V nich bychom je měli najít. Takže vzhůru prostracený inženýři. Kdybych tam byl já místo šepra, tak bych taky chtěl najít. Navíc, když už působíme jako spektra, tak si musíme dělat dobrý jméno. Dobře. Tak 3 máme. Tak pojedeme na 1. Ty vole, jsem to nějak rozpádil tady. Aby jsme nenašli u každý stanice jednu mrtvolu, ty vole. To je taky dost dobře možný. Securing point. Ty vole. This is Dr. Himes. They found me, damn Batarians. I can hear them out there prowling around, trying to find a way in. It sounds like they're attaching something to the door. If I don't make it, tell my family I love them. Já se uzmrdí. Takže nejspíš v poslední průzkumní stanici bude finální tělo. Tak to nebude potěšený, jak to dopadlo s tím jeho inženýrským týmem.
A moje poslední stanice. Jde to prozkoumat. Hostile contact. Shield disabled. Super, ty vole, tak to je zábavný, tak teďkom to jdeme obět znova. Ty stanice, tak víte co, ať si technici vylízají prdel, buzeranti skurvený. Já se na ně můžu vysrat, vole, na kokoty. Ještě nám udělalo auto dolů. Nebo ne? Nebo ne, udělám to, když už jsme tu, ale... Sere mě to teda do píče skurventa, abych to fakt ukládal každých ty vole 5 zasraných minut, ty vole. Kurva do píče. Musím, no, úplně po každý mrtce, kterou uděláme, to musím uložit. Tady ty drony, to jsou zatím moje úplně nejvíc nenáviděný nemáci tady v té hře, ty vole. Jsou otravný mrtky, do kterých toho musím narvat úplně hromadu, aby padly. Já jsem dostal nějaké lepší zbraně. A nasadíme si až potom. Nebo si je vemu rovnou, možná si je vemu rovnou, ty vole. Tak. Tak. No, to je krásná změna. Ale ta má taky lepší štíty mnohem. OK. Ještě jednou ahoj, Mončo, ještě jednou ahoj. Hádej, co se mi teď stalo. Zapomněl jsem si to uložit, ty vole.
Jako bylo to 10 minut, ale i tak ty vole prostě musím na to myslet. Fakt na tohle to musím myslet. Non-stop ty vole. Takže i teď to uložím. Musíme často. Jo, jde se Mass Effect Milan, přesně tak. No tak pecka Milane, to znamená, že máte hotovo. To gratuluji. Hele, já to mám tak, že jsem jedničku právě taky nedohrál určitě. Nebo nepamatuju si to minimálně. Dvojku jsem dohrál, jo, tu jsem dohrál dvakrát. A trojka... Jako blbost to nebyla, ale nebylo to asi tak dobrý, jako třeba byla dvojka, no. Ale blbost by řekl, že ne, blbost byla Andromeda, možná si to splet s Andromedou. Andromeda byla za mě taková, jakože... To bylo za mě jako blbý, no. Ale nička, dvojka, trojka, ty jsou dobrý. No ještě hrajeme s módama, veď pěkně. Legendary edici, se všema DLCčkama. Na nejtěžší úroveň, která je teda ultra nemilosrdná. Bohužel tím blbým způsobem, že mají nemáci prostě 3 miliony životů, ty vole. Ale zatím to tam nechávám, zatím jsem to neměnil. Berem to tady ve sklípku jako takový dobrý challenge zatím. No musíme pak vyřešit, aby jsme mohli lézt do těch skříněk, ty vole. This is Dr. Himes. They found me, damn Batarians. I can hear them out there prowling around, trying to find a way in. It sounds like they're attaching something to the door. If I don't make it, tell my family I love them. To je právě dobře ta snipa. To se mi líbí. Tak a poslední máme teda tamhle na druhé straně. Uložíme to zase. A jdi si. No já jsem si říkal, že myslíš Andromedu. Ta se mi taky moc nelíbila, no. Tu hrát ani znovu nebudeme, budeme hrát první 3 díly. Shepardův příběh prostě. Ještě tam máme ty vylepšené tlumiče, ty vole, rychlejší to vozidlo. By bylo větší sraní bez toho. Jsem si zase nevysypal popelník do prdele psích. Máme správný kurz. Čau Gecu, čagos. Tak jak to šlape, bratře z jihu? Přišel jsi na podcast z Mass Effectu, jo? Zachraňujeme ztracené inženýry. Po druhý, protože jsem to zapomněl uložit a tady nás rozjebali droni. Jo, on je tady totiž.
To jsem si předtím nevšiml. Tak to bych ho tu hledal 2 hodiny, tak to je možná dobře, že jsme to museli udělat znovu. No. Takže všichni 3 inženýři, co jsme hledali, se bohužel po smrti. Takže prozkoumáme poslední tady to místo a můžeme to jít nahlásit. Já to udělám tak, že si pak nasednu rychle do auta, je to ne? A vyřeším drony z auta. Tak jo, hotovo. To vypadá, že si bude muset borec najít nový inženýry. Jasná věc, Milan, ale ať to šlape. Ať to zítra utíká. Jde tak na vesnici, jo, ale ono to občas prospěje. Vypadnou na chvíli, vole, do přírody. Pryč od toho šumu veškerého. Takže chápu, jak to myslíš. Tak, on bude na druhé straně, že? Thank you so much. I thought we were all dead. Why now? What do the Batarians want? Tak kde je ten kokot, ty vole? A nebo už je to splněný? To asi ne. Jo, pořešování inženýři, už to máme splněný. Aha, jasně.
tak v tom případě můžeme jít do piče. To se taky budu asi vždycky dívat, jestli to vyžaduje ještě za někým vždycky jet, nebo jestli už to má člověk hotový. Tak jo, zpátky na Normandii. Velice dobře. Doktorka zachráněna, rukojmí taky. If anyone has to take over for Captain Anderson, I'm glad it's you. I'm not sure about having non-humans on our ship, though. We're all on the same team here, Presley. With all due respect, sir, that's what they said about Nihilus. Look how that turned out. I'm in charge here, Presley. I decide if we have non-humans on this vessel. Yes, sir. Understood, sir. Carry on, Presley. Yes, sir. I prefer gold to silver, you know, for my medal. I figured you'd recommend me for one since I pulled your boots out of the fire. If we present you with a medal, you'll end up sitting on stage listening to politicians make speeches for a couple of hours. Fun, fun. That's a good point. They'd probably make me shave, too. I spent the last 7 weeks working on this baby. No medal's worth that. So, Commander, why don't you tell me why you're really here? How's the Normandy performing? Is she everything they said she'd be? She's the best ship in the fleet. If you've got a pilot who knows how to handle her. Balance isn't what you'd expect. Takes a while to get used to that oversized drive core we got stuffed in the back, and her power can sneak up on you if you're not careful. The Normandy's probably too much ship for your average Alliance pilot, Commander. Lucky for you, I'm anything but average. Joker, I like to know bro. my crew. Mind if I ask you a few questions? I can see where this is going. You did a background check on me, didn't you? Well, I'll tell you the same thing I told the captain. You want me as your pilot. I'm not good. I'm not even great. I am the best damn helmsman in the Alliance fleet. Top of my class in flight school, I earned that. All those commendations in my file, I earned every single one. Those weren't given to me as charity for my disease. What are you talking about? Are you sick? You mean you didn't know? Oh, crap. Okay, I've got Vrolik syndrome, brittle bone disease. The bones in my legs never develop properly. They're basically hollow, too much force and they'll shatter. Even with crutches and my leg braces, it's hard to get around. One wrong step and crack! It's very dramatic, but I've learned to manage my condition, Commander. Put the Normandy in my hands and I'll make her dance for you. Just don't ask me to get up and dance unless, you know, you like the sound of snapping shin bones. Jo no. Joker je hustý, sice nemůže chodit, ale tyjo, z Normandii dokáže lítat jak bůh. I have to go. All right, see you. Tak jo, přátelé. Vyrazíme dál. Kolik máme těch kreditů teda? 23 000. Tak se asi podíváme do Citadely, jestli si nemůžeme koupit nějaký dobrý guny. Commander, urgent message from Alliance Command coming in. I'll patch it through. Shepard, this is Admiral Hackett from Alliance Command. We've got a situation here, and you're the only one that can handle it.
What do you need, Admiral? There's an Alliance training ground where we test weapons and technology in live fire simulations. One of the VIs we use to simulate enemy tactics in the drills is no longer responding to our override commands. It's gone rogue. How many casualties so far? 17 Marines were killed in the simulation exercises before we realized what had happened. That's when we contacted you. VI support is critical to our military success. They process thousands of status reports and react in nanoseconds. No human can do that. But as advanced as this thing is at military strategy, it's still just a VI. It's not self-aware, and it's completely disengaged from any networks. That's where you come in. We need you to fight your way through the training ground of the VI core and manually disable it. Can't you disable it remotely? Our fail-safes aren't responding. The VI operates on a closed network. It can affect any external systems, but we don't have any direct access to its processes. We could bomb it from orbit, but the damage to the facility would be catastrophic. We'd prefer to have someone shut down the core. Someone like you. I know Spectres answer the Council, but you're still human. You're still part of the Alliance military, and right now we need you. The VI controls all the facility's weapons, drones, and automated defenses. You're the only one that can pull this off, Shepard. Good luck. Takhle, tohle to bude těžký jako svině. Virtuální AI mise, no. Ty vole, na to asi nepůjdeme ještě rovnou, to ještě počkáme chvilku. Že tam to bude nejspíš masakr. Tak počkej, teď kudy jdeme ty vole ven. Equalizing interior pressure with exterior atmosphere. Logged. The commanding officer is ashore. Exo Presley has the deck. Rear Admiral Mihailovic, 5th Fleet. Commander Shepard, SSV Normandy. You don't know who I am, do you, Commander? I command the 63rd Scout Flotilla. You and the Normandy were slated for my unit after shakedown. Then the Council got their paws, claws, tentacles, whatever. They got them on our ship and you. Captain Anderson made it clear to me that my assignment came from way up in the brass. They say jump, I say how high. Remember that when I tell you to jump. I don't begrudge the politician's decision to throw you to the Council. It's an opportunity. I do begrudge this over-designed piece of tin, though. This ship saved our lives a dozen times over. An exaggeration. I've read your reports. This experiment diverted billions from our appropriations bills for the same price we could have had a heavy cruiser. But no, Fucking I'm here to billions. make nice to the Turians, throw money at a co-developed boondoggle. I'm here to make an inspection, Commander. Normandy is an Alliance warship. I intend to see she's up to snuff. We'd be honored to show her to you, Admiral. I'll just bet. Wait here. I won't be long. Commander, I'm not happy. Sounds like a fairly common situation. Commander, I suggest you secure your mouth. It's going to get you in trouble. Who designed that CIC? Putting the commander aft of everyone else is inefficient. What if he needs to discuss with the operators toward the bow? Modified Turian style. They prefer commanders looking over their subordinates rather than in the middle of them.
We wanted to see how effectively they can command with that setup. Reasonable goal, but they should have studied that in a lab rather than on a frontline warship. I had to shake my Jak by to asi mohli testovat v laboratoři, ty vole. To by bylo nepřesný. To make this thing able to move without giving itself away. You realize we could make drive cores for 12,000 fighters with that money? What good is it to hide for a few hours anyway? Useless. We can loiter in an enemy system and monitor traffic, or drop infiltration teams on enemy worlds. Normandy can be more effective than the Solarian STG. Maybe. But that's not the job of a proper warship. We're supposed to find and kill the enemy fleet, not count how many times their garrison goes to the bathroom. And we need to talk about your crew, Commander. Krogan? Asari? Turians? What are you thinking, Commander? You can't allow alien nationals free access to Alliance equipment? Jsou spojenci, kurva. Between Saren and the Geth, we have enough enemies out here. Treating other species with suspicion and distrust won't win hearts and minds. That assumes the hearts and minds are worth winning. That hasn't been proven yet. You have anything else to say, Commander? Any other justifications for the state of this vessel? None, sir. Very well. I don't agree with any of this, but your reasons seem sound. I'll be submitting a report to the Joint Military Council. It will not be as negative as I'd planned. Good hunting, Commander Shepard. Okay. Make us proud. Oh, we will. Nebude tak negativní, jak předpokládal, tak to je v pohodě asi teda. To je dobrá tamhle. Tu bych vzal hned na loď sebou. Akorát moc špulí hubu. Seeing the wards stretching out before you really makes you appreciate the Citadel as a true wonder of Prothean engineering. Binary Helix has settled Jdeme, dámy. with a Krogan group that had accused the Genetics Corporation of fraud. The Krogan group had contracted Binary Helix to perform studies with a long-range goal of curing their genetic sterilization. The group later sued for a return of investment money when the study produced no viable results. Tak, do píče. Jak se tady máte? Co kurva děláte? Počkej, já se podívám, kde byla ta... To už jsem dělal, tak nevím, proč mi to tady pořád, vole, kurva píše, vole. A proroka najít nemůžem. Potom já potřebuju vědět, kde byla ta... Ona nám říkala, že se sejdeme, vole, v Citadel, ale já nevím, kde ta ženská. Kurva. To nevadí, jasně potřebuji do obchodu. Ty. In breaking news, Chairman Burns of the Parliament Subcommittee on Transhuman Studies has been kidnapped by biotic extremists. The biotics commandeered a freighter and were last seen in the Hades Gamma Cluster. No demands have yet been made. Okay.
Tady máme něco novýho. Takže... A pak zajdeme do obchodního střediska. Chceme koupit nějaký dobrý módy na zbraně a zbraně samotný. Přijde moc příjemný, když přijdeme k týpkovi zblízka. Lupneme mu bročku do ksichtu, ty vole, jeho to, vole, skoro ani nevzbudí, vole. Chápeme se, ne? Chápeme se, přátelé. Jste se mnou zajedno, ne? Že potřebujeme equipment pořádnej. Ať můžeme řešit vesmírný konflikty. Zvlášť jak půjdeme za tím AIčkem, jak to bude docela hustý, jako si myslím. Ne, to je VIčko, to je virtuální inteligence. Commander Shepard, I am Nasana Dantius. I see you got my message. It sounded like you needed some help. I do. My sister Dahlia is a crewman on the cargo vessel operating out beyond the fringes of the Traverse. Her ship was attacked by privateers. There were no reported survivors. You want me to hunt down the people who killed her? This is where it gets complicated. Last week, I received a message with her voice on it. Dahlia is alive. The rest of the crew was killed, but she was taken prisoner. The slavers demanded a huge ransom from me in exchange for returning her unharmed. Why didn't the raiders kill Dahlia along with everyone else? My sister probably told them who she was. My family's very wealthy, Shepard. They must have realized she was worth more to them alive. You can't negotiate with criminals. It's too late. I transferred the funds to the account they specified. Ajej. Only they never released her. They haven't contacted me since. I've made a terrible mistake, Shepard. I'm a diplomatic emissary. By law, I'm required to report any attempted extortion to CSEC immediately. But I was afraid for Dahlia, so I just paid the ransom. Now she's still missing. And if anyone finds out what I did, I could end up in jail. Why would they put you in jail? You're the victim here. Government representatives on the Citadel are not allowed to negotiate with terrorists. It's too dangerous. Paying a ransom would only encourage more kidnappings. I support the law in theory, but when I got the message, all I could think about was Dahlia's safety. I doubt they would actually send me to prison for what I did, but they would strip me of my post, and Dahlia would still be in the hands of the slavers. You want me to find her and bring her back? You only need to bring her back. I've already found her for you. I tracked the ransom Dobře. payment through several accounts. Eventually, it led to a small mercenary band operating out of the Artemis Tau cluster. I need you to go to the Merc base, take them out, and bring my sister back. You shall be well rewarded. No, jasně, že to děláme kvůli penězům. Don't worry. I'll bring your sister back. Thank you, Shepard. I knew you were the right man for the job. Come back and see me when the job is done. Dobrá. This place seems strange. Wish there were more humans around. Hello, Commander. Can I get you something? What have you got? Information, mostly. Would you like to know about some points of interest nearby? No, už jsme s ním mluvili. Goodbye. So long, Commander. Have a pleasant day. Tak, jdeme do obchodní zóny a letíme. Počkej, co je to tady za partu ještě, jak to sedí? Varování diplomatického poradce. Následující zpráva byla odeslána z nevysledovatelného účtu mnoha příjemcům na extranetu. Další monitorování situace je zajištěno. Přátelé biotici, byli jste vybráni pro příjem této zprávy, jelikož společně sdílíme bol.
Jen málo kdo nám rozumí, jen málo kdo nás toleruje. Musíme stát při sobě. Musíme si postavit svůj vlastní svět. Přijďte. Připojte se k nám v hvězdokupě Hawking Eta. Pouze jako jedno tělo dokážeme napravit zlo páchané na našich druzích. OK. Tak teď jdeme teda do obchodní zóny. Nebo do obchodního střediska. Commander, it is good to see you again. Show me your items. Oh, this one is pleased to do so, human. You will not be disappointed. Má předražený ty věci, ty vole, jak svině. A co vylepšení? Commander, show me your items. Oh, this one is... Tak je všechno drahý jako svině, ty vole. Got a moment? Hello, Spectre. I have a business proposition for you. How did you know I'm a Spectre? Word travels. Your name comes up in certain circles. I'm acquainted with a pair of powerful crime bosses. They're hiding on remote worlds, and I have the coordinates. You could do the galaxy a favor. And what do you get out of this? We share interests in certain cooperative ventures, but their business practices have forced me to terminate our relationship. Once they are dead, I will manage our organization in a more tasteful manner. I eliminate them, and then you take over and try to eliminate me. How stupid do I look? While I appreciate your estimation of my bravado, I have no intention of attempting to murder you. You are the first human Spectre, and you are doing important work for humanity. I have no interest in red sand or slavery. Anyone who does deserves to die. Our needs are aligned. You're obviously with them. Why don't I just arrest you instead? Arrested for what? You and I are simply having a conversation. I have excellent legal representation. Arresting me would be a waste of your time. Se mi nezdá tahle ženská do piči vůbec, ty vole. What kind of defenses would these two have? I haven't the faintest idea, but they're certain to be armed.
Their partnership's soured, and each believes that the other intends to kill him. They will be well prepared. Zkusíme to udělat. If they're as bad as you say they are, they need to be dealt with. Excellent. Here are the coordinates. When these men are dead, I will wait for you at the third set of coordinates. Goodbye, Commander. It's been a pleasure to meet you. All right. Tak, co je tady v bance? Ale tam jsem se ještě nebyl. Greetings, Earth. I believe congratulations are in order, Commander Shepard. It's a great honor. And if they let your people in, maybe there is hope for my own species one day, yes? I'm an expert in how all these economies... I also offer premium services for those clients who need someone to conduct business without drawing unwanted attention. Discreet. Tell me more about the shadow. Most people think I deal in finances. But Jo, my to už real- jsme slyšeli o něj. Yet Any somehow- guess? I thought... The more you... Goodbye, Commander. Počkej, tu toho musí mít víc, ne? Ty vole, mi neříkej. Ty zajdu už tak do síseku ještě. Tak tohle nám moc nepomohlo. I'm telling you, this is not... I don't care what you think, Michael. It's my decision. I know you're hurting, Rebecca, but don't let your grief hurt your baby too. Can I help you with anything? Perhaps you can talk some sense into her. I don't need anyone to talk sense into me, Michael. I'm not undergoing the treatments. My sister-in-law here is pregnant, and she's refused to let the baby undergo gene therapy in utero. I thought gene therapy was common. My husband Jacob died from a rare heart condition several months ago. There's a chance that the baby could develop the same heart condition, but routine gene therapy can eliminate it. A very small chance, Michael. And extranet reports say the therapy could harm the child. It's less dangerous than the genetic enhancements that every soldier in the Alliance receives. Ty vole, těžko říct u tohohle, no. What are the chances that your child will develop the heart condition? According to the doctors, there's a 1 in 50 chance. And if my baby develops the condition, medical treatments are available. Which are nowhere near as effective as simply getting the gene therapy. What are the chances that gene therapy could hurt the baby? 1 in 300 at most. But extranet articles say there could still be long-term complications we don't know about. Don't you understand? If my baby is that 1 in 300, I will always wonder if I killed my baby for nothing. Ty vole, to nevím, no. Jako 1:50, že ta nemoc bude. 1:300, že mu ublíží to vyšetření. Je to na ní, je to prostě na ní, je to její rozhodnutí. Ona je ten rodič, je to její dítě. It's Rebecca's child, Michael. I think you should honor her decision. Damn it, she's not choosing. She's acting blindly out of grief. Of course she is. So are you. Yelling at her won't bring your brother back. How dare you? I'm trying to do what's best for the baby. Then support the baby's mother. Stand with her when she makes tough decisions. This baby is the only thing my brother... It's all I have left of him. I need to know
that the baby's safe. It's all I have left too, Michael. I just want Jacob's child to be safe. I want to give him that much. We will. I promise. Thank you for talking with us. I appreciate it. No problemo. So much empty space. No nic, tak zajdem do Siseku, jestli tam můžeme něco koupit, a když tak jdem. Koukneme do zásobovacího úřadu, jestli něco dostaneme. Hello, Commander. I think I'll be going. Sure thing, Commander. You have a good day now. Tak tam nic nedostaneme. Tak ale... Jdeme do spodních čtvrtí, jestli tam nebo něco na tom tržišti třeba. With all this exploration of Prothean culture, this must be like a survey for you, Liara. Our travels now are somewhat different from my normal excavations. I would prefer lengthier studies and fewer explosions. Yes, most of the technology I had hoped to bring back to the flotilla has subsequently attempted to kill us. Hey, Commander Shepard. Good to see you again. Anything you need? I have to go. Right. You're probably real busy. Well, see you around, Commander. Tam má nějaký shop. Welcome back, Earth Clan. Will you be needing supplies for Show me what you've got. Tak, vylepšení Medigelu potřebujeme určitě. To máme furt lepší. A tohle 170 a my máme 136.
Já chci do doku, počkej. Takže se kouknu do Chorvadu opět, jestli tam není něco novýho. Když už jsme tu. Že už také jsme se nabrali nějaký 2, 3 další tásky. Finch a tamhle je Konrad Werner, to je ten fanoušek, jo? Hey, there are rumors on the extranet that you've been made the first human Spectre. That's incredible. Right. Conrad. We talked a while back. You remember me? Wow. Wow. Even while you're out there kicking ass, you don't forget the rest of us. To si píš, že ne. That says a lot about you, Shepard. Si píš. Hey, can I get your picture? Sure. No problem. Just hold up your gun. Perfect. Thanks again, Commander. I'm gonna hang this in my living room. My wife will love it. Okay. They told me it was you, but I didn't believe it. Shepard grew up and turned into a soldier. Have we met? Name's Finch. You probably don't remember me, but we ran together in the 10th Street Reds. Maybe you don't remember it yourself, running in a gang. None of the vids mention it when they're talking about you. So I ran with the Reds. That's behind me now. We're not trying to cause you trouble, Shepard. We just want a favor, for old time's sake. One of the Reds, Kurt Wiseman, got picked up by Turians. We'd like you to talk to the Turian guard in the bar and get Kurt out. I'll talk to the Turian and see what I can do. Thanks, Shepard. I knew you'd remember your old friends. The guard's over in Cora's den. Take care of this, and you'll never see me again. Okay. To zní zajímavě. My stejně prachy nemáme, takže i když počkej, já se aspoň podívám. Hello there. Welcome to Moorland's famous shop. You want many good supplies, yes? Oh, you will be pleased, I think. Very good things I have. You will see. Musíme šetřit. Hello there. Welcome Ještě to se Moorland's podívám famous- na... Oh, you will be pleased. OK. Aby jsme věděli, kolik zhruba máme schánět. Jdeme do doupěte. Dámy. Can I help you? A human named Finch wanted me to use my authority as a Spectre to free Kurt Wiseman. Když mu to říkáš takhle debilně. I should have known he'd have friends. Thank you for the information. We'll increase the guard in his cell. I knew you'd rat us out, Shepard. Now it's payback time. A to já jsem moc nechtěl. When we're through telling our story, the aliens will all know what... What is this gonna prove?
Your alien friends will revoke your Spectre status. What I'm doing is too important to be derailed by someone like you, bitch. Impressive. Perhaps the first human Spectre will not be a disappointment after all. Goodbye, Spectre. Pomůžu starému gangu. Myslíš ty dřepy, jak udělal Shepard? To byla poklona těm dámám přeci. You've got a prisoner named Kurt Wiseman. I'd like that prisoner freed. I'd like a lot of things, human. Desire forms the foundations of organized society. That said, the xenophobe will remain in Turian custody. This is not negotiable. What crime did Wiseman commit? He attempted to poison medical cargo being sent to a Turian colony to treat an outbreak of a dangerous disease. If he'd succeeded, millions would have died. This human is a dangerous xenophobe. What sentence is Wiseman likely to receive? Considering that he attempted to commit a xenophobic hate crime, I would expect him to receive a lifetime imprisonment. I seem to have been misinformed. I knew you didn't have what it takes, Shepard. If you can't be useful, you'll be publicity. When we're through telling our story, the aliens will all know what the first human Spectre really is. No, they won't. Já to udělám, já to tam nechám, to je skvělý prostě. Impressive. Perhaps the first human Spectre will not be a disappointment after all. Goodbye, Spectre. To tam musím nechat, to je prostě boží. Jako tam bylo Shepard odpráskne prostě vole v klubu. Jak jsem říkal předtím, ty Spectry jsou v podstatě takový agenti 007, co mají povolení zabíjet a ty se s věcma neserou. Tak. Potřebujeme si zvýšit tu zbroj. Můžeme už používat tu střední, kterou si pak můžeme nasadit, výborně. Tak, proto my jsme s těmi brokovnicemi nedávali moc velký damage na blízko některým.
Protože s nima nejsme dostatečně vycvičený ještě. Alright. Tak, tím pádem hotovo. Go away. Let me drink in peace. Go away. Let me drink in peace. Sorry, I'll get to you when I can. Don't kid yourself. They're no different than you or me. Yeah. Except each decision they make affects every living Je zvláštní, thing. že tady ten jeden dialog, co jsem si všimnul, je prostě nepřeložený. Všude je všechno prostě v pohodě a tady ten jeden dialog tam prostě zůstal. Takhle, můžeme jít do toho roku. Je teda něco novýho? Asi ne. Maybe. But I wouldn't believe everything you hear. Any news on my brother yet? I found the remains of the Majesty. Looks like it was hit by privateers. But you didn't find his body, right? That means he might still be alive. Please, you've got to keep looking. Don't give up now. Please let me know as soon as you find Willem. OK, dáme vám vědět. In remembrance of Eden Prime, we present another profile in courage with serviceman Nirali Bhatia. A devoted wife and talented chef, serviceman Bhatia joined the Alliance military under the Deferred Education Plan. After finishing her service, Bhatia planned to open a restaurant. Instead, she gave her life protecting the colonists of Eden Prime. For more profiles in courage, or to explore opportunities in the military, please visit the Alliance military on the extranet. Keyword courage. Keyword courage. Tak počkej, jaký ten port názveme k tomu doku? Si vzpomínám, že jsme přece v minulý epizodě přes tyhle ty porty tam šli, ne? Tak ty vole, tam mi řekni. Jo, já už vím proč, protože se tam můžeme dostat přes ten centrální výtah v tom příseku. No jasně, do pičí. Já to zapomněl.
In entertainment news, Francis Kitt has announced plans To je to vončo. Hamlet with L-Corps cast members. The production will open dramatic theater to the L-Corps with a Hamlet who uses L-Corps body language and pheromones. Kitt claims that he's also excited by giving a human audience the chance to judge Hamlet by his deeds and not his emotions. Stand by, shore party. Decontamination in progress. Logged. The commanding officer is aboard. XO Presley stands relieved. Yes, Commander? Carry on, Presley. Yes, sir. Tak. Jo, to je nejlepší, co máme. Obnova štítu. To je dobrá tohle, to bude dávat fakt pěkně. 4 máme, jasně. Jsem 47 damage, ty krávo, to bude dávat taky pěkně. Tady to zatím nic přijde na útočnou pušku, ještě nemáme výcvik. Tak jo. Tak kam jdeme vyrazit, přátelé? Možná jsme mohli ale pokecat s členama, ale... To bychom mohli. Anything you need, Commander? Just trying to get a sense of where the crew's at. Thoughts? Is this an official evaluation, Commander? Or off the record? Like I've got time to write you up. You have something you want to say, feel free. Fair enough. Truth is, there's something wrong with all of this. This Saren is looking for records on some kind of galactic extinction, but we can't get backup from the Council? Sorry, Commander. There's writing on the wall here, but someone isn't reading it. The Council doesn't want to believe anything's wrong. I'd call it human nature, but... I hear you. It just seems like a group that's been around as long as the Council should see this coming. No. Sorry if I got too informal. Protocol wasn't a big focus back in Bot. I didn't go through bat training for my biotics. Tell me about it. Biotic acclimation and temperance didn't last past the airlock. To the kids they hauled in, it was brain camp. Sorry, hauled in is unkind. We were encouraged to commit to an evaluation of our abilities so an understanding of biotics could be compiled.
There are worse results of accidental exposure to element 0 in the womb. Beats the brain tumors some kids grew up with. Seems like you beat the odds. How many didn't make it? Out of 100, maybe 60 have no effect. 30 suffer adverse effects, little things like brain cancer. The other 10 Drobnosti, vole. augment with implants. Not always permanent, though. Not like the cancer. Next thing you know, you're out on jump 0. And how's a kid supposed to deal with that? A station at the edge of human space. Jump 0 is a long way from home. What was it like? The grand gateway to humanity looks a lot better in the vids. But that's my own baggage, Commander. No bearing on this. Alenko, there's no regulation that says you can't be friends with your commander. I appreciate that, Commander. I just don't want you to think that I'm a whiner. Besides, I've got my past squared away. Třeba pokecat s členama posádky. Co bychom to byli za velitele? Spací koje. To má všechno, tahle loď, ty vole. Bral bych jí klidně hned. Yes, Commander? Is there something you need? How did you end up serving on an Alliance ship? I enlisted right out of med school. Earth always seemed boring to me. Čáko srejda? Díky moc, díky moc. I figured the colonies were teeming with exotic adventure. I wanted to Jo, travel blížíme the se tam, je to stars, tak. tending the wounds of tough soldiers with piercing eyes and sensitive souls. Turns out military life isn't quite as romantic as I'd imagined. But humanity needs the Alliance if we want to keep expanding through the Traverse, and the Alliance always needs good doctors. So I stayed on to do my part. Ever think you made the wrong choice? Sometimes I think about opening a private practice back on Earth, or maybe taking a position at one of the new med centers out in the colonies. But there's something special about working on soldiers. If I left the Alliance now, I'd feel like I was abandoning them. How well do you know the Lieutenant? I'd never worked with him before this mission, but he has an impressive service record, over a dozen special commendations. Tends to keep to himself, though. Maybe because of the headaches. It's not easy being an L2. What does that have to do with it? Well, most biotics now use the L3 implants. Lieutenant Alenko was wired with the old L2 configuration. Sometimes there are complications. What kind of complications? Severe mental disabilities, insanity, crippling physical pain. There's a long list of horrific side effects. Caden's lucky. He just gets migraines. I should go. Goodbye, Commander. Tak, pokecali jsme s doktorkou. Ale já to mám podobně, no. Podobně to mám. Taky mi přijde, že na tom Twitchi je to takový... Pořád dokola, no. Tam nevydržím většinou se dívat na nikoho, ať jakoby je dobrý, jak chce. Prostě díl než třeba 10-15 minut, no. YouTube je totiž super v tom, že tam máš jakoby i hlavní content, ty videa, a pak tam jsou možný i ty streamy. A jsou hlavně víc friendly k nováčkům, nemáš tam omezený žádný bitrate, ve kterým můžeš vysílat, takže můžeš rovnou vysílat v pěkné kvalitě. Je to prostě, je to dobré. Tak pokud máme s Liarou, protože ji máme tady u nás v posádce nově, ještě jsme s ní nekeceli, tak ať se cítí vítaná. I never properly thanked you for saving me from the Geth, Commander. If you hadn't shown up, I'm just glad we got there in time. So am I. I know you took a chance bringing me aboard this ship. I have seen the way your crew looks at me. They do not trust me. But I am not like Benezia. I will do whatever I can to help you stop Saren. I promise. Don't worry, Liara. I trust you. I know you won't let me down. It means a lot to hear you say that, Commander. Thank you. Tell me about yourself, Liara. Me? I am afraid I am not very interesting, Commander. I spend most of my time on remote digs.
unearthing mundane items buried in long-forgotten Prothean ruins. Sounds dangerous. And lonely. Sometimes I would run afoul of indigenous life forms or stumble across a small band of mercenaries or privateers, but I was always careful. Until the Geth followed me to Artemis Tau, I never found myself in any situation my biotics could not handle. As for the solitude, well, that is one aspect that most appealed to me. Sometimes I just need to get away from other people. You must enjoy something about it. I love my work. Seeking out history's lost secrets has a special appeal for me. You were actually touched by working Prothean technology. That is why I find you so fascinating, Commander. Sounds like you want to dissect me in a lab somewhere. What? No, I did not mean to insinuate. I never meant to offend you, Shepard. I only meant that you would be an interesting specimen for an in-depth study. No, that's even worse. Calm down, Liara. I was only joking. Joking? Oh, by the goddess, how could I be so dense? You must think I am a complete and utter fool. Now you know why I prefer to spend my time in the field with data disks and computers. I always seem to say something embarrassing around other people. Please, just pretend this conversation never happened. I'd like to know more about the Asari. We were the first species to discover the Citadel. We were instrumental in forming the Council, and we always strive to be the voice of peaceful cooperation in galactic disputes. My people believe we are all part of a single galactic community. Each species contributes something to the greater whole. Although we seek to understand other species, it seems few of them seek to understand us. The galaxy is filled with rumors and misinformation about my people. A série je jedna z nejhezčích jakoby ras, co jsem kdy viděl. Ve filmech, v seriálech, fakt jsou super, no. Like what? Most of the inaccuracies are centered around our mating rituals. My species is monogendered. Male and female have no real meaning for us. We still require a partner to reproduce. This second parent, however, may be of any species and any gender. Tohle je strašně zajímavý, co? Jak už jsem to říkal v té první epizodě, přátelé, Asari prostě je rasa, která jí mají jenom ženský. Pro reprodukci potřebují partnera, ale může být jakýkoliv druh i pohlaví, to je strašně zvláštní, co? I takový jako noblesní, úplně takový jako takový evoluční styl rozmnožování, to je fakt síla. To je nechutné, ne? To je strašně zajímavý. I don't understand. Your species can mate with anyone? Mating is not quite the proper term, not as you understand it. Physical contact may or may not be involved, but it is not an essential element of the union. The true connection is mental. Our physiology allows us to meld with other beings. We can touch the very depths of their minds. We explore the genetic memory of their species. We share the most basic elements of their individual. Já bych s Shepardem, tak bych to si zkusil. Tady jsou možnosti romance, dokonce máme mód na rozšíření možností, takže s touhle jsme to mohli rozjet, co přátelé. Už jenom to, co říká, zní extrémně zajímavě. What happens to your partner after the union? Every relationship is different. Some unions are a single encounter with both parents parting ways afterwards. Others can be more long-term. Sometimes an Asari and her partner will stay together for many decades. You Asari live for 1,000 years. What happens when your partner dies? Few sapient species live as long as my kind. We have learned to take a philosophical approach to our unions. We do not focus on the inevitable loss of our partners. Instead, we enjoy the time we spend with them. And even after they're gone, a part of them lives on in us. The union is a connection that transcends both time and space. No tak ty vole, tak to ještě víc podporuje, co jsem před chvilkou říkal. Do you know who Matriarch Benezia chose as her partner? She rarely spoke of her partner. Though I know my father, if you want to use that term, was another Asari. I thought you always needed another species to serve as one of the parents. Think about it, Shepard.
If we were not able to mate with our own species, we would have died out long before we ever mastered spaceflight and left our homeworld. Union with our own kind is no longer common, not for the purposes of reproduction. Most Asari believe it weakens our species. Asari daughters inherit racial traits from the father species. If both parents are Asari, then nothing has been gained, or so conventional wisdom would hold. I am what is sometimes called a pureblood. Though no Asari would ever be cruel enough to say the word to my face, it is a great insult among my people. It is possible Benezia's partner was embarrassed by their union. She may have been too ashamed to publicly acknowledge me as her offspring. Maybe she wanted to meet you but couldn't. Something could have happened to her. Maybe she passed away. You might be right. I hope you are. But I have no way to know for sure. Benezia never spoke of her partner. Whatever happened, it caused her too much pain to dwell on it. She raised me by herself, though that is not uncommon. Many Asari raise their children alone, particularly if the father species is short-lived. Often the partner will pass on long before the child reaches maturity. Do you know why Benezia joined up with Saren? I don't understand it. She was always outspoken about the need for the Asari to become more involved in shaping galactic events. Maybe she thought allying herself with Saren would somehow be for the greater good in the long run. At least I hope so. This hurts you, doesn't it? None of this makes any sense to me. I have not spoken to Benezia in many years, but I know her, and this was not like her. Something changed. I should go. Goodbye, Shepard. Strašně zajímavá postava Liara. Tak jo, ukecáno. Pojďme si dolů. Your ship's amazing, Shepard. I've never seen a drive core like this before. I can't believe you were able to fit it into a ship this small. I'm starting to understand why you humans have been so successful. I had no idea Alliance vessels were so advanced. The Normandy's a prototype. Cutting-edge technology. A month ago, I was patching a makeshift fuel line into a converted tug ship in the flotilla. Now, I'm sitting on board one of the most advanced vessels in Citadel space. I have to thank you again for bringing me along. Traveling on a vessel like this is a dream come true for me. I had no idea you found ship technology so interesting. It comes with being a Quarian. The migrant fleet is the key to the survival of my people. Ships are our most valuable resource. But we don't have anything like this. We make do with cast-offs and second-hand equipment. We just try to keep them running for as long as we can. Some of the fleet's larger vessels date all the way back to our original flight from the Geth. I can't believe your fleet's still using ships that are 3 centuries old. They're constantly being repaired, modified, and refitted. They aren't pretty, but they work. Mostly. We've tried to make ourselves as independent as possible on the flotilla, grow our own food, mine, and process our own fuel. But some things we just can't make on our own. A patch to maintain the hull integrity requires raw materials we just don't have. That's why our pilgrimages are so important. Tell me about your people. Our lives aren't easy. Resources are scarce, and we are constantly on the move. Everything we do must in some way contribute to the continuation of the migrant fleet. There are 17 million Quarians in the flotilla, and each of us relies on the others for survival. The bonds among my people are strong. Unfortunately, we have had to surrender many of the freedoms and civil liberties other species take for granted.
What kind of freedoms? Well, it's illegal for parents to have more than one child. If our population grows too much, it would strain our resources to their breaking point. Of course, Taky zajímavý, co? To jsou super příběhy o těch rasách. if our population is in decline, the rule against single births is temporarily repealed. In extreme cases of population decline, incentives are even offered to encourage multiple births, though the Conclave hasn't had to take such measures in nearly a century. That's your government. The Conclave is our civilian branch of government. Each ship can elect a representative to serve on the Conclave and make decisions that affect the fleet as a whole. On matters that affect an individual ship, however, the captain has the final say. It's a tradition that dates back to the early days, when the fleet was governed by martial law. Fortunately, most captains nowadays are smart enough to have an elected council from their crew to give them advice and guidance. So the ultimate power rests with elected officials. In practice, the Conclave and the respective council for each ship tend to set the rules that govern our daily lives. But in theory, we are still under military jurisdiction. The 5 top-ranking military officials in the fleet serve on the Admiralty Board. These 5 have the power to overrule any decision by the Conclave in case of emergency. To do so requires unanimous agreement among the Admiralty, and they can only do this once. After that, the entire board must resign their posts. It's a safeguard that served us well. In nearly 3 centuries, the Admiralty Board has only overruled the Conclave 4 times. Ty vole. A pro tebe je to taky poprvé vlastně, viď, Mončo Mass Effect, nebo znáš ho? Jsem vám říkal, že ten svět je jako fakt promáklej. I want to know more about the Geth. I doubt I can tell you anything you don't already know. It's been almost 3 centuries since they drove my people into exile. All I know is the story of their origins. What they were when we created them, and how they turned on us. Interesting. The Geth were originally created to serve as an automated manual labor force. Initially, their intelligence was as limited as any VI. Over time, we made small modifications to their programming to allow them to perform more varied and complex tasks, bringing them closer and closer to true AI status. How come the council didn't step in and stop you? This wasn't true AI research. We may have been skirting the bounds of the law, but we never did anything that was actually illegal. The changes were so insignificant, so gradual. Tak to jsem rád, to jsem rád. Or so we thought. But one thing we underestimated was the power of the neural network. A million Geth thinking simultaneously created an inherently unstable matrix. Hlavně je to na začátku, to on se ten příběh rozjede, to se nebojí. So, the Geth share brain power? Many of the Geth's logic systems were designed to work in concert with other nearby Geth. Basically, the more of them you have in a group, the smarter they are. Getové, jenom pro připomenutí, to jsou třeba ty, jak jsme měli dneska při bitvě s tím Kroganem, jak jsme dostávali Liaru do bezpečí. Jak mají to jedno oko, takový ty roboti. Měli ten raketomet, jeden z nich byl úplně červený, pak jsou bílí. Víte, koho myslíme, jo? Getové. So there's some sort of group consciousness. No, nothing like that. Jednoho budeme mít v posádce. Nebudu vám říkat, v jakém díle. A je hustý jak svině. Each Geth maintains an individual awareness and identity. The neural network only operates on a process-based level. It's basically the synthetic equivalent of a subconscious. But when they're in close proximity, they can coordinate low-level functional processes, freeing up more capacity for original or independent thought. What made them rebel? As we built more and more Geth, their effective intelligence became more sophisticated, more abstract. One day, a Geth began to ask its Quarian overseer questions about the nature of its existence. Am I alive? Why am I here? What is my purpose? As you can imagine,
This caused a near panic among my people. Jo, Koreani byli vlastně rasa Tali, která stvořila AI a prostě to se jim vymklo kontrole. Obrovským způsobem. Tak jasně, že to mezi nima způsobila paniku, proč to by byla hloupá otázka, ty vole. What did you do? It was inevitable the newly sentient Geth would rebel against their situation. We knew they would rise up against us, so we acted first. A general order went out across all Quarian-controlled systems to permanently deactivate all Geth. The Geth responded to this order violently. No jasně, no. You didn't really think they'd just let you destroy them without a fight, did you? The hope was that most of the Geth would still be little more than machines, incapable of organized resistance. But they had progressed much further than anyone anticipated. The war was long and bloody. Millions upon millions of Quarians died at their hands. In the end, we were forced to flee our own homeworld. We feared the Geth would pursue us, but they never came beyond the veil. Now we drift through space, exile searching for a way to reclaim what was once ours. It's hard to feel sorry for you. Your ancestors tried to wipe out another species. We made a mistake when we created the Geth in the first place, but we did not make a mistake when we went to war against them. If we had not acted, they would have wiped us out. They're a synthetic life form. They have no use for organics. None. Why do you think they cut themselves off from the rest of the galaxy? Why do you think they've killed every organic being who's ever tried to contact them? I don't know. You make a good point. I'm sorry. I didn't mean to get so worked up. Most Quarians tend to have pretty strong opinions about the Geth. I want to know more about the pilgrimage. When my people reach maturity, we leave our birth ships and seek acceptance with a new crew. It's necessary to maintain genetic diversity among the fleet. But no ship wants to accept someone who will be a burden on them. So, to prove our worth, we embark on a pilgrimage. Hezky. We set out alone, leaving the flotilla and our families behind us. We only return once we have found something of value we can bring back to the fleet. This is presented as a gift to the captain of the respective ship we wish to join. If the gift is accepted, we are welcomed into the crew. Can a captain choose to reject the gift? That doesn't happen often. Most captains are eager to increase the size of their crew. It increases their own standing in our society. Even when the gift is not particularly valuable, the captain usually accepts it out of a sense of tradition. However, there is a stigma to presenting a substandard gift. It's not the best way to make a good impression on a new community. Most pilgrims don't return until they find something worthwhile. I can't believe they just send you off alone. It's not like they just cast us out. Before we leave, we are given lessons in how to survive outside the flotilla, and given gifts to help us on our journey. Ona říká hrozně roztomilé slovo flotila. Flotila. Generations of living in an isolated and highly controlled environment have left our immune systems weaker than most. By the time we leave the fleet, we are Jsou taky Italové, ty Quariani. This is a rite of passage for all Quarians. If it were dangerous, our numbers would suffer. Virtually every pilgrimage ends with a triumphant return and the ritual presentation of the gift to one of the fleet's captains. I want to talk about something else. Like what? Už jsme s tím všechno probrali. I should go. See you later. Hey, Commander, you know that Quarian Tally? She's been spending all her time down here asking me about our engines. No a co? I'll tell her to leave you alone. What? No, she's amazing. Ah. I wish my guys were half as smart as she is. Dobrý, dobrý. Give her a month on board and she'll know more about our engines than I do. She's got a real knack for technology, that one. I can see why you wanted her to come along. I figured she'd be a real asset to the team. You've got an eye for talent, Commander, but
but I'm guessing that's not why you came down here. Fill me in on the IES stealth systems. How does it work exactly? You can't hide a ship out in space. They emit too much heat and radiation. Too easy for sensors to pick them up, unless you find a way to capture those emissions. So our stealth systems trap the energy we give off in storage sinks built into the ship itself. No emissions to give away our location. Eventually the sinks have to be vented. More than a few hours silent running and they overheat. Cook us inside our own hull. Super, co? Je bomba, v každé epizodě máme prostě dobrý lore, ať už o těch rasách, o těch světech, o politice, jak to tam funguje, o lodi prostě, o schopnostech, to je skvělost. There's no way for anyone to detect us? A visual scan can still pick us up. Anyone looking out a window can see us plain as day. But you have to be pretty close to get an actual visual out in space. Most vessels rely on scanners. As long as the stealth systems are engaged, they can't see us. Not unless we accelerate to FTL speeds. Já se tady po nás prozadí, na to se neptejte, jasný, ne? I want to know more about the Normandy. She's the best ship I've ever served on. Probably the fastest vessel ever designed. And she's the only one using the new Tantalus drive core. What's so special about the Tantalus drive core? Proportionally, it's about twice the size of any other vessel. Not only are we faster, but we can run at FTL speeds longer before we have to discharge the core. Hlavně je to dobrý, dává to i smysl. Správný velitel té lodi by chtěl vědět všechny detaily. Ať už o posádce, nebo o tom, jak to tam funguje na té lodi, proč je to udělaný. I když tam jsou lidi, kteří samozřejmě na to dohlíží, tak on to chce chápat. On chce tomuhle celému systému rozumět. Jak svýmu tělu prostě. Where else have you served, Adams? If you name a class of Alliance ship, I've probably served on it. Everything from dreadnoughts and carriers right down to frigates like the Normandy. My last assignment was on the Tokyo, only a cruiser, but she was a good ship. Couldn't hold a candle to the Normandy, though. Hlavně, jestli si vzpomínám správně, tak to má vliv tohle. Jak moc se bavíte s těma lidma, jak moc se bavíte s těma teammatama, s těma squadmatama, jo, to prostě, to je bomba. Carry on, Adams. Nebudu vám nic spoilovat dopředu, ale třeba Mass Effect tady na ty věci dává hrozně velkou váhu, jak moc se o ně staráte. Třeba vám můžu nomé říct, že ve druhém díle, to jak máte vyupgradeovanou loď, jako jak moc máte dobrý armor, jak máte dobrý kanony a tady ty věci, doslova rozhoduje o osudu vás všech, jako. Rozhoduje to o tom, jestli umírají lidi nebo ne, prostě je to fakt až do takového detailu mé promáklý v tom příběhu. Tím si mě tenkrát právě Mass Effect 2 získala, protože to má jeden z nejlepších konců, který jsem ve hrách viděl udělaný. Se zaimplementováním toho, jak moc pečlivě ten hráč tu hru hraje. To je naprosto úžasná věc, jako. U jedničky si to nepamatuju, protože jsem, jak jsem říkal, já si myslím, že jsem ji prostě nedohrál. Že jsem skončil někde třeba v půlce nebo něco takového. Ale dvojka, ty vole. Trojka už třeba zase takový finále nemá, ale je zase udělaná, jak je moderní a tohle je to taky dobrý. Tak jo, to bychom měli jádro. Jdeme pokecat s Rexem. Shepard, what can I do for you? What's your story, Rex? There's no story. Go ask the Quarian if you want stories. You Krogan live for centuries. Don't tell me you haven't had a few interesting adventures. Well, there was this one time the Turians almost wiped out our entire race. That was fun. I heard about that. You know, they almost did the same to us. It's not the same. It seems pretty much the same to me. So your people were infected with a genetic mutation? An infection that makes only a few in 1,000 children survive birth? And I suppose it's destroying your entire species? No, to řekl dobře, no. I suppose it isn't all the same. I don't expect you to understand, but don't compare humanity's fate with the Krogan. I was just making conversation. I wasn't trying to upset you. Your ignorance doesn't upset me, Shepard. As for the Krogan, I gave up on them long ago. The genophage infected us.
but it's not what's killing us. Já sem dojdu rychle pro kapky, hned jsem tu. Are your people really dying? We're sure not getting any stronger. We're too spread out. None of us are interested in staying in our own system. Lots of species have left their homes and prospered. But they go to colonize new worlds. We're not settlers. We're warriors. We want to fight. So we leave. Hire ourselves out. And most of us never go back. What can you tell me about the genophage? Ask the Solarians if you want details. They made it. All I know, it makes breeding nearly impossible. Thousands die in stillbirth, and most never get that far. To je hrozně brutální tohle. Every Krogan is infected. Everyone. And no one's rushing to find a cure. Why don't the Krogan try to find a cure? When was the last time you saw a Krogan scientist? To je pravda, oni jsou samý válečníci. Would he rather find a cure for the genophage or fight for credits? He'll choose fighting every time. It's just who we are, Shepard. I can't change that. Nobody can. To je brutál, co? So long, Rex. Shepard. Commander, you have a minute to talk? I keep an open door policy. If you have any concerns, lay them on me. All right. I know things are different aboard the Normandy, but I'm concerned about the aliens, Vicarian and Rex. With all due respect, Commander, should they have full access to the ship? Don't mince words, Chief. What's your concern? This is the most advanced ship in the Alliance Navy. I don't think we should give them free rein to poke around the vital systems. Engines, sensors, weapons. You don't trust the Alliance's allies? I'm not sure I'd call the Council races allies. We, humanity, have to learn to rely on ourselves. Já chápu jakoby ty její obavy, ale měla by prostě musí věřit i nám, když my jim věříme. Prostě. Standing up for ourselves doesn't mean standing alone. I don't think we should turn down allies. I just think we shouldn't bet everything on them staying allies. As noble as the council members seem now, if their backs are against the wall, they'll abandon us. The Council's had a grudge against us since the First Contact War. I don't think it's a grudge. I think it's... Look, if you're fighting a bear and the only way for you to survive is to sick your dog on it and run, you'll do it. As much as you love your dog, it isn't human. It's not racism, not really. Members of their species will always be more important to them than humans are.
You sound like one of those terra firma party pamphlets, Chief. Terra firma is a pack of jackals. The founders had ideals. These days they just play off xenophobia and bigotry. I hope my reasons are more rational. My father, grandfather, great-grandmother, they all picked up a rifle and swore the oath of service. I guess we just tend to think of Earth's interests as our own. Prostě mlčte. All right. I can see where your concerns are coming from, Williams. But this is a multilateral mission. You're going to have to work with aliens, like it or not. It won't be a problem, Commander. You say jump, I say how high. You tell me to kiss a Turian, I'll ask which cheek. OK. A co mě? To vůbec. To se teď ani nehodí navíc. Ne. I don't think kissing Turians will be necessary. You never know, Commander. What's your opinion on the last mission? Not sure I buy Dr. Tassoni's story about her and her mom not talking. They're family, right? Jako jo. Ale věříme jí. I think she's being straight with us. Or at least, I don't think she lies very often. Yeah, she's probably really bad at it. Hey, want me to ask her about her sex life? Might be illuminating. I don't think she's used to teasing. Good-natured or otherwise. No fun, Commander. Too bad those ruins got destroyed. I mean, they lasted thousands of years. That's impressive. We'll talk later, Williams. Looking forward to it, sir. OK. Looking for supplies? What are licenses? Why do you need them? Manufacturers jsme kupovali. sell licenses. Each license allows me to buy and sell a certain brand of products. Je to tak. I already have several basic ones, but you'll need to buy more if you want me to bring in different brands. Ty už jsme koupili. Many of the best licenses are hard to get, but they're well worth the cost if you can find them. Let's see what you've got. You bet, Commander. Ostřelovací puška 7, ty za 304 000, what? Tak ono pak budeme dělat víc prachu, no. No to, co jsem, hele, počkej. Vylepšení granátu. To chceme, ano, to chceme. Co jsem mohl vylepšit, jsem nám vylepšil. Víc tím jako nevymyslíme. Já ještě jsem se chtěl zeptat. How often will you get new items? Well, that depends on how many licenses you purchase. But I'll rotate items on a regular basis regardless. And anytime we land someplace with a big enough port, I'll buy, sell, and trade whatever I can. Ty vole, rýma posraná. I need to move items quickly, so only the most basic items will be stocked consistently. Not right now. No problem. Keep checking back. Tak ještě nebudu přepínat scénu, protože jdeme promluvit ještě s Garusem. Commander, nice work out there. I knew working with the Spectre would be better than life at CSAC. Garus má hlavně hrozně takový úplně klidný hlas, ne? Have you worked with a Spectre before? Well, no, but I know what they're like. Spectres make their own rules. You're free to handle things your way. At CSEC, you're buried by rules. The damn bureaucrats are always on your back. Being a Spectre does have its advantages. Exactly my point. If I'm trying to take down a suspect, it shouldn't matter how I do it, as long as I do it. But CSEC wants it done their way. Protocol and procedure come first. That's why I left. So you just quit because you didn't like the way they do things? There's more to it than that. It didn't start out bad, but as I rose in ranks, I got saddled with more and more red tape. CSEC's handling of Saren was typical. I just couldn't take it anymore. I hate leaving. I hope you made the right choice. I'd hate for you to regret it later.
Well, that's sort of why I teamed up with you. It's a chance for me to get off the Citadel, see how things are done outside CSEC. Either way, I plan to make the most of this. And without CSEC headquarters looking over my shoulder, well, maybe I can get the job done my way for a change. As long as you do your job well, you're free to go about your business as you see fit. Thank you, Commander. Garus je dobrý. Tak jo, přátelé, promluvili jsme se všema našima posádkama, co máme. Jak se spolubojovníkama, tak s Jokerem, prostě s důležitýma lidmi na lodi. Takže můžeme se vydat na další výpravu. Jo, počkejte, ještě jedna věc. Nemáme mít tady my někde svůj Shepardovo jakoby místo, kde on má svůj pokoj. My jsme tam měli skříňku, takže asi zatím ještě ne. Tak já se tady zatroubím. Tak kam poletíme, přátelé? Piráti, rebelská, syrská diplomacie, zmizelý průzkumný tým, násilné převzetí, podivné vysílání. Tady jsou nějaký rukojmí. Lidi, co potřebují pomoc. Let's go. Já miluju tyhle ty melodie, hlavně v tom Mass Effectu. Úplně zbožňuju. Zbožňuju je kurva drát. Ontario je transportní loď třídy Kowloon lidského designu. Je určena k přepravě pasažérů i neživého nákladu. Zdá se, že slouží jako čelní štít s luku asteroidů. Let's go. Koho sebou mám, přátelé? Cigaruse s Vrexem. Tak, hele, my jsme jasný. Co hoši tady? Nemají nic moc ty zbroje, no.
Tak to asi udělám nejdřív ještě u sebe. Když ne, tam bych si měl dát jiný. Tam bych neměl dávat ty. Tam musíme dát jiný než trhavý. Proto nový tam dáme. Proražení štítů, to je super. Tak, pistolka. Tam máme protonový. Tak tam dáme poloniový. Tak. Tak, to by bylo. Tak, Garus má tady trojku, hele, bročku mu dáme. Spíš pistole mu dáme lepší. Kesslera 3 dostane. Když to tomu vyndám, protože když oni se už takhle mají problém trefovat, tak mu nebudu dávat ještě na větší kadenci. Tak a můžu dát i jemu ten zásah bleskem. Jo, můžeme, super. Tak, omninástroj, proč se nemůžeme u sebe dát ty nejvy? Jo, protože my máme granát, jasně. Tak to uděláme takhle. Máme Savant 7. Ten dáme asi Tali spíš. Garusovi dáme tenhle. Bonus ke štítu. A bonus dobíjení léčby. Ale ten dáme Tali, no. Tenhle mu dáme. Polaris. Tak. A zbrojnic. Tak, Avrex. Sprint 1 má, dáme mu tuhle. Tohle. On stejně používá jenom bročku, takže u toho Rexe je to jedno. Tak, výborně. Uložíme. Uděláme body. Tak on už by měl dávat Garus trošku víc, když má dobrou snipu, hele.
Tak. Vrexmánový, tak mu zvýšíme bročku na max. Tak. Zdatnost. Bojovou zbroj. A je to. Jsme připravený, boys. Útočná puška Tsunami 4, jo. Ale teď jsem to udělal. My máme lence 3 a tenhle tam má 216. A ještě na ní máme prodlouženou hlaveň. Tak ta bude sypat pěkně, ty vole. Jo, ještě se přesvědčím, že Garus používá snipu a Vrex chceme, aby používal bročku. Když on s ním byl takovej, ty vole, jo, má ji vymaxovanou, tak snad s ní, vole, bude vědět, jak dávat, ne? Úplně se těším teďkon, jestli to bude nějaký efekt. Jsme trošku ty věci vylepšili. Myslím, jak ty zbraně vypadají trošku jinak, díky těm módům. To je super. Intruders! Kill the hostage! Sure. To jsou svině, ty vole. Ty dobře sype ta asautka, konečně už to dává nějaký damage, přátelé. Mám radost. Udněte už, udněte. See how it is? You write letters and everyone ignores you. Force is the only thing people appreciate. So how about if I kill Chairman Burns and finish this charade? Please, I was trying to help you people. Let's not do anything we're all going to regret. Why not? What have we got to lose? Since the chairman here decided that we didn't get reparations, we've got nothing left to live for. But I've changed my mind. Seeing you all, it's clear that you all deserve... You had your chance. Some L2s are nearly crippled from side effects of the implants, but you voted against reparations. Think about this. Burns is the one man who can help you. Yes, if you release me, I can take another look at the reparations request. What, we're supposed to trust you? Sure, you promise us freedom and say everything will be fine, but as soon as we surrender, you'll double-cross us. I'm not promising to let you go. All I'm saying is that Burns will take another look. Right, Burns? Absolutely. I had no idea that the L2 biotics were this desperate. If I'd known, the reparations will come. For whatever it's worth,
I promise that. You're right. I don't want to die. Maybe something will happen this time. We surrender. Ježiš, ty vole, dobře. I thought I was dead when they took me. I'll see to it that the reparations discussion is reopened. I didn't know they were so desperate. A Fifth Fleet cruiser will be by shortly to pick you and the prisoners up. Thank you, Commander. I thought I was dead when they took me. Tak to šlo dobře. Huddle up. Je to znát, no, že jsme se těm zbraním trošku pojmenovali. Fakt to bylo, fakt to bylo třeba, no. Že jsme jim neubírali téměř nic a jako už jim to pěkně bralo ty životy. Tak. Message coming in. Patching it through. Thank you for dealing with the hostage situation, Commander. Chairman Burns was quite impressed by the way you resolved the situation peacefully. Your assistance above and beyond the formal duties has been noted, Commander. Fifth Fleet out. Tam to je vše ten samý týpek, co dabuje v Call of Duty. Toho generála. Se tu podíváme, ne? Teď už tu jsme. Super. Proteánský disk. Krása. Zmizelý průzkumný tým, let's go. Já myslím, že tím si zlepšujeme jakoby pověst, ty naší posádky, ty lodi. Tak já se jenom pro pití. A jedeme.
Tak posádko, jsme ready? Když teď máme s sebou Garuse a máme nějaký technické znalosti, tak v těch troskách bychom měli být schopni něco vymyslet, ne? Doufejme. Tak je to úplně vypařilo, ty vole. Takže musíme mít prostě lepší crew, jasný. Buď my samotný, nebo musíme mít prostě technickou dovednost mnohem lepší. To znamená vzít třeba Tali a Garuse. Dobře. Dobře. Tak, dobře.
ještě se koukneme k té druhé anomálii. Až si zatroubíme. To je prdel, než mi bylo 15, tak jsem oběhat vole v zimě v tričku. Měl jsem v píči, nikdy mi nic nebylo. Jak je člověk starší, tak ty vole, stačí 20 minut na studeným větru, vole, už je to vole, už je to tady, vole. A ten naleziště tady. Ložitko uranu. $2400? Děkujeme, děkujeme. Tak a ještě chceme tamhle ostrá levá. Pořád se nemůžu dočkat na to Diablo, ty vole. Furt to mám hlavě, fakt normálně na to myslím často, jak se na to těším. Moje v červnu mazec. Jsme to přejeli. Posíďáš, prdel! Musíme uložit. Tak, už jsem se poučil. Tak jdeme na něj, ten je hustý. Teď jsem mu do toho přímo vjel, ty vole. Ne, teď už jsme ho měli. Kurva drát, už jsme ho fakt měli.
Do piče, vole. Tak to bylo hodně naky tohle. Fakt posledním kousku života. Musíme se opravit trošku, dát se dokupy. To je dobrý, že to takovýhle nemá, ale se mi líbí. Nám vzal hodně, ty vole, do prdele. Jo, dostali jsme to 5400, jo? Tak to je božstvo. Teď jsme dostali trošku na prdel, ale pohodě. Starověké trosky. Dva 4, to tady se vydělává dobře. Takhle já nemůžu já... Počkej, tohle to si chci vzít. A nemůžu tohle z toho... Convert all junk? Já to si můžu označit a pak to udělám najednou, jo?
Jsou stejně shit pušky, totiž tady ty jsou jedničky, ty jsou úplně... Ty jsou o ničem. To samý dvojky, všechny dvojky, to je prostě... To je nám na nic. Navíc najdeme nový, budou to vyšší úrovně, takže tohle je fakt takový junk pro nás. Ta Rajku 5 je dobrá, ty vole. Ale má vlastně menší damage, než máme teď, takže na to seru. Musím to dělat po jednom. Tak. Máme 37 litrů, máme spoustu manželů, takže můžeme krásně opravit vozidlo teď. Začínáme porozumívat veškerým věcem, jak tam fungují, to se mi líbí. Jak to má být, tak to má být. Tak a my si to namíříme na náš hlavní objektiv. Na výzkumnou stanici. Čekáme, až se asi nám opraví vozidlo, uložíme si to. Jsme v chillu pěkně. Tam má ještě depozit, tak tam zajedu. Nebo to je ten, u který už jsme byli? Jo, zmapované ložisko uranu, vlastně, jasně. Nobody's been here for a while. Ale vylepšení granátu, to si vlastně taky můžeme dát. Ano, děkujem, děkujem. Začínáme sbírat ty věci, ty vole, dobrý, konečně. According to these data logs, the survey team unearthed some kind of alien technology. Could be answers at the excavation site. Jenom to trošku zesvětlil.
Takže bude to tak, ta technická schopnost toho týmu, protože teď můžeme jednoduchý skřínky otvírat, když tu máme Garuse. To znamená, že tu tali sebou budeme nosit, ale sebou budeme nosit často. Dobře, můžeme přejet k té stanici. Počkej, až asi vím tamhle nahoře to. To jsem měl používat ale dřív, počkej. No jasně. Můžu tam hodit i teammateů, ale těm jsem zapnul, aby používali ty skilly na útoky sami. Takže uvidíme aspoň, jak to bude fungovat, když tak to pak změníme. Těch je to dost. Jo, ta sautka už dává dobrý damage. Jo, jakož tu snipku jsem ještě neskoušel. Je to mnohem lepší. Whatever they found, it's long gone now. Vypadá, že my můžeme jenom tamhle. Počkej, to vypadá, že jsme odsaď přišli.
Fuck off. To ustojíme. Ne jo, ty vole, do piči. Takže znovu a lépe. Znovu a lépe, boys. A využijeme víc ty granáty, já na mě nebudu tak si slit. Se tam protahoval, ty vole. Kdyby nám nevzal ty lepší zbraně, tak s těma předchozíma bychom to neudělali tohle nikdy, vole. Splněno. Dobře. Nicméně jdu se podívat ještě. Co tu máme? Ještě jedna místnost. Ještě ta, ze který vyběhli chlapci.
Jsou ty bodáky, co jsme viděli na začátku při první misi. Brokovnice, co se jmenuje katana, to bude zlost. Tak jo, splněno, posádko. Můžeme jít. Se nám všechno bude hodit. Ať už nám nežel na opravy, nebo pro posádku třeba. To je krásné. Vypadá to, že už se to dá mnohem líp zkousnout. Nejtěžší obtížnost. Proti předchozím misím, ty vole, kde jsme fakt se hodně trápili. Tohle to byla pohoda. Nebo trápili, prostě nedělali jsme jim téměř nic, no, těm nemákům. Tady s tím už se trošku kousnout dá. Tím pádem to je všechno tady. Můžeme zpátky na Normandii. Co tady máme dále? To bude to s tou virtuální inteligencí, to bude určitě těžký jako svině, no. Minus 35 stupňů, to bude docela zima, přátelé. Rychle pod deku. Tak, vezmeme si talib, protože budeme potřebovat technickou sílu. A vezmeme si Vrexe. A nebo Liaru. Ne, já bych vzal Vrexe. Ale když bychom vzali i Garuse, tak máme velkou technickou sílu. Ne, vezmeme Vrexe, pohoda. Mám trošku lepší štíty, Explorer 3. Mu dáme. Tak, tohle je mnohem lepší.
červený, nice. Tuhle sautku jí dáme. To tam dávat nebudeme. Dáme jí tam trávy náboje. Výborně. Bročku jí dáme katanu. I když ona jí moc používat nebude vlastně, takže to je jedno. Tady můžeme dát hurikán. Pistolku. Tak ona má stroj Blue Wire 7, takže jí dáme tenhle, ten jsem jí chtěla i předtím. Tak. A je to. 50 litrů už se nám začínají sbírat cash jako slušně, velmi slušně. Uložíme. Ať se tady s tím nemusíme srát znova, kdyby něco. Mám rád tady ty zimní planety, jsou dobrý jak svině. Něco zase jiného, prostě projíždíme ve vesmíru, přátelé, na planetách, teď to je chill nejvíc. Tak, nejdřív to tu zase projedeme. Teď už bychom měli být schopný vybrat ty trosky, když tu máme taly v týmu. Nebo půjdeme rovnou na vykřičník. To bych uděláš nakonec. Naleziště platiny, výborně. Zatím je jevem. Je to tak? Stále můžeme tady ty místa zkoumat. To znamená, že tady budeme mít chtít v týmu velmi často. To máme totiž skoro v každé oblasti, na každé mapě. I ty skřínky, takže tady budeme tahat. Neustále. Tak, koukneme tady. No, myslím si, že to je jakoby... Že to je takhle dobré. I když možná bude ještě lepší třeba vzít Garuse, ale on se ten vrak zhodí, ta hrubá síla prostě je tam třeba. Zvlášť tady na té obtížnosti. Oni dost často nás ty animáci můžou pušovat. Na to on je pak dobrý s tou bročkou.
Když po ní netřijete, jsou moc daleko, zase netrefíte. Budu používat víc ty trysky. Navíc mám Tali prostě rád, je to dobrá postava. Hrozně šikovná, ona se může zdát křehká, ale ona je dobrá k těm soubojům, ke všemu. Zná spoustu věcí, jak to rozjeblo. Uložíme. Jsou přeslazený spolu. Rádi se moc asi nemají kvůli těm událostem, ale tak... Počkej, pojďme tu snipku víc, ale potestovat. Jo, takhle. Zdar, vole. A já jsem si nehlídal život vůbec teďko. Sakryš. Znovu a lépe. A tak už je to příjemný, hele. Já jsem pravdu, no. Že když se dostaneme trošku dál, tak ta obtížnost nebude už takový hardcore. Zatím teda. Mně se líbí, když ten náš šepet koupí pár výstřelů a jede. Nelíbilo se mi, když jsem já musel střílet do nemáků, vole, 100krát, aby jim to něco udělalo málo. Tohle je pistolka, vole, vzal mu celý štít. Dám si tu asaltku rovnou. Používejte ty skilly trošku, ale... Počkej, to nebylo robotický. Ale může hakovat robotický nepřátelé, na to budu myslet. No, to je krása už. Ty vole, zase ten samý čurák byl tak dobrý, ne? Tady ty můžeme vyřešit na blízko a pak už musím čapnout snajpera do ruky. Ty vole, kokot jeden. Já myslím, že to předtím byl nějaký random kokot, že jsem se nedělal život a tam je prostě sniper. A jasně no, ten nás vypne najednou. Jakmile vidíme ten červený laser, tak musíme do piče. Takže na začátku asauta. Taky granátek možná.
Dáme tady vám. A nebo se o něj můžu postarat rovnou. Ať máme klid. Tak bacha na toho hajzla tam. Už je vydrží mnohem víc ty naše fightři. Tak bacha, hlavně tam na tu čupku. Je dole. Tamhle ten samej, tak bacha. Si ho podej, ne? Ale podej si ho. Jak ho to složilo. Ale do piči. Ten toho sauta. Krásná práce. Ještě nekončíme. Šéf podsvědčí, ty vole, jo. Já dostal na koule. To děláme pro tu ženskou, pro tu prozřelou, jak byla v té citadele. Jak se s námi bavila, tak jako docela arrogantně trošku. Každopádně dobré. Taková funny mise celkem. Funny jakože zábavná. Už ty souboje začaly být mnohem takový víc uspokojivý. A to jsme kupovali tak jako z málo peněz, Michael, už máme u sebe nějakých kolik? 66 litrů. Tam se nedostaneme. Tak to je další úkol hotov. Výborně. Co máme tady? Díky tale můžeme do všeho.
Další úroveň, nádhera. Tak, můžeme na loď. Polečíme posádku. Zpátky na Normandii. Všechno jsme tu prozkoumali. Co tu máme dál? Můžeme prozkoumat planety kolem. Třeba tam najdeme něco zajímavého. Jsou nějaký DLCčkový planety, tak nejsou přeložený. Nevadí, z toho se svět nezboří. Tak, jdeme po druhým dýpkovi. Se uděláme průzkum kolem. Jo, oni jdou totiž, to vypadá spíš tak, že jsou přeloženy jenom ty planety, které jdou jako prozkoumat, ze kterých něco máme. Tak to? Když tady, jo, tady taky můžeme. No jasně. Tak všechny ne, jsem kliknul, jo. Tak pojďme. S atmosférou čpavku a metanu, ty vole, tak to budeme jak doma, vole, no. Kolem měli 4906 km. Den tady trvá 52 hodin na té planetě. Ty vole, to jsme kolikrát potřebovali, co, tady u nás na Zemi. Aby dny měly víc hodin. Je tam minus 124 stupňů Celsia, tak to nebude žádný joke. Minus 124 stupňů Celsia. Ty král. Tak dojedeme si prvrak, když máme taly. Akorát, že ne tudy. Jsem nám nazval moc dobrou cestu tady. Tohle je lepší.
No my venku moc dlouho moc být nebudeme, když je tu minus 124 stupňů, ty vole. To bude muset být rychlá akce hodně. Výborně. Tak, než tam vlítneme. Zvedneme to lepší zvednutí těch teammateů časem. To je třeba. Uložíme. Tak tady bude další vládce podsvětí. Tak jdem pro něj. Jo, tady je další prchan, ty vole. Kurva. To jsem rád, Davide, to jsem moc rád. No totiž člověk kouká třeba hodinku nebo dvě, tak
ještě nemusí úplně pobrat celý ten jakoby pojem, jak to asi v té hře funguje, jak to je. Tady ta hra vyžaduje trošku víc jakoby času, no. Než člověk si řekne, tak ono to bude takhle, jasně. To jsem rád, to jsem rád. Taky myslím, že Mass Effect stojí za to prostě zahrát. Pěkný grafice, v pořádným rozlišení, ale... A dohrát to na Spektra pěkně. Když už ten titul máme, ne? Já jsem rovnou tu bročku asi, no. Tak pojďte tím občijeme. Počkej, tu bročku, ale asi ne nakonec. Můžeme si pokryt záda, jo, kamarádi, ty vole. Je to úplně rozloží, ne? To je super. Hlavně už jsem si víc zvyknul na ten pohyb, na ten kombat. A to schovávání za ty kryty už je to i takový lepší na koukání, si myslím. Na začátku jsem potřeboval nějaký čas, než se v tom zorientuju. Ale ta bročka, tyhle, to je strašný zlo. To pěkně čistíme, ty vole. Tady z těch hajzů je třeba 800 za jednoho, jo. To vydělává už jinak. Výborně. Dobrá práce, týme. To je vončo. To je nádhera, co? Když už je bročka schopná ty na blízko je na 2 náboje vymazat některý.
Předtím jsme museli střílet tou bročkou třeba 20krát, aby jsme zabili jedno. Jak to byly ty základní, no. Aby to lidi odradili, aby si řekli, tyhle takhle těžký, tak to se musím přepnout, to obtížnost. Ne, ono to je tak ve většině her, že prostě postupem času, co se vylepšíte, tak se to vylepší, ta situace. Jasně to budou ještě složitý fighty, ale už dáváme nějaký rozumný damage aspoň. You lead, I'll follow. OK. Tak, počkej. To je dobře. Mně se právě líbí, víš, že v některých takových starších titulech to je tak, že tomu musíš prostě porozumět, dát s tím nějaký čas, že to není tak, že by si řekl, jo, tohle znám, jasně, tohle si já takhle, jasně, všechno znám, protože to je stejný jako, ve všem ostatním. A je tam spoustu těch voleb, no, to se mi totiž líbí. Většinou je to ve hrách jenom takovej prostě marketing a pak jsou tam třeba 2-3 různý konce, kterých záleží na posledních 10 minutách té hry. Ale tady to je jakoby, tady je to fakt hodně, no, při těch misích. A celkově. Tak, tam už jsme byli. Ne, počkej, tady jdeme. Tu jdeme zpátky a další věc splněná. Helena, bude mít radost. Tak, rychle do auta. Venku je obrovská zima. Skříž syndikátu, tam ještě něco má být. Jo, že se máme setkat s Helenou. Jasně, jasně. Zpátky na Normandii. Tak. Astarijská diplomacie, anomálie, podivné vysílání. Asi piráti. Koukáme, jestli máme nějaký průzkumný data.
velká koncentrace helia. To jsou ty medailony, co tam máme v té misi. Že je máme hledat. Takhle ta kombinace se nám osvědčila. Jenom zkusím Natali nějakou lepší pistolku. Ty vole, tady toho je. Tak jo, přátelé, tak doděláme tu planetu a pak to pro dnešek zabalíme. A kurva, tady je další tady ten parchant. Jo, my když opravujeme, tak nemůžeme střílet totiž, jasný. Ty krávo, tak tohle bylo hodně, jo. To nám dal teď pěkně, ty vole. Jak to nás drbnul. Budeme radši na jistotku. To byl Dodge, ty vole. A nazdar. Tak to nevybereme. To jsme potřebovali mít v týmu ještě Garuse třeba. Nevadí. Tak já vezmu ještě ty otazníky.
Až pojedeme na objektiv. Mi přišlo, že se opravujeme rychle už s tím vozidlem. Nevím, jestli to byl halus, jakože se mi to jenom zdálo, ale přišlo mi to tak. Ale výborně, tady máme další zdroj. Za 3,5, ty vole. Se vydělává takhle pěkně, když si člověk jenom tak prozkoumává. To musím říct na druhou stranu, že to je třeba udělaný hrozně dobře. Že to strašně moc odměňuje toho hráče, když ten průzkum dělá. To mám hrozně rád, že ve hrách je takhle prostě braný v potaz. Seš poctivý, děláš průzkum, tak ty vole, za to budeš mít prachy a dobrý věci. Tak by to mělo být. Jaký opuštěný tábor tamhle. Už ji průběžně ukládáme, ale už jsme se ji ponaučili. Ty vole, už to začíná nabírat krásné tempo. Jsem hlavně chtěl, aby to netrvalo moc dlouho, než se do toho dostanu, aby se na to pak pěkně už dívalo. Tady v té epizodě si myslím, že už to začíná být na té dobré úrovni, no. Tak. Tamhle máme další naleziště. Hele, taky nevím, kde má být Starfield. Vím, že už toho něco ukázali, ale tak nějak to neřeším, protože se na to celkem těším. Vypadá to moc pěkně. Takže víš, nechci, jakoby, aby mi to pak utíkalo pomalu, jako třeba Diablo. Takže to radši ani nechci vidět. Na Starfield se moc těším. Nebudeme hrát tady na streamu, jasná věc. A celkově no, prostě hry na dívání si myslím, kde je nějaký progres, kde je znát to, co ten hráč dělá, kde se může vytvořit nějaký tým. Tady ještě líp, když můžete prostě být velitel na lodi. To je pecka. Na takový hry si myslím, že se kouká fakt nejlíp. Jo, počkej, já jsem koukal úplně na blbý místo mapy, my jsme tamhle, jasně.
Co ještě hejbal, ty vole. Tak, tam máme depozit. Tři a půl litru z toho, ty krávo, tohle to je nádhera. Teď už chápu, proč tam byly některé ty věci jak drahý u těch obchodníků. Už máme 100 000, ty vole, to zítra bude utráceníčko, vylepšováníčko, přátelé. Na to se těším. A už umí pěkně parkovat, to je ono. Tak to má být. Abych je hodně parchantů. Vemte si, on na 3 náboje z pistole už je jako vypnem. To je prostě, to je krása, vole. Jak to rozloží, ty vole. Jo, bacha, tamhle je totiž odstřelovač. Pojďte to stáhnout. Bacha na toho hajzla. Mají dobrý armory, co? Všechno je to hrozně udělaný. Máme tam daný mod, který
zlepšuje právě všechny tady ty animáky a NPCčka, aby vypadaly unikátně, aby vypadaly nějak jakoby s tím světem, nebo s těma stanicema, ve kterých jsou prostě konzistentně, jsou vychytávačky. Ještě jeden parcha nahoře, že jo? Krása. You lead, I'll follow. Tady to nic není, ty vole. Jo, my musíme nahoru totiž, jasný. Jako vždycky, tam jsou vždycky ty schody a jde se nahoru. Ty layouty by mohly být trošku rozložení některý, no. Ale tak oni jsou asi v těch, podle systému, no. I když vlastně jsme byli v několika systémech, kde jsou podobný, no. Ty by mohly být trošku víc rozdílný. Oni nejsou samozřejmě úplně totožní, to zase ne. A je to. Všechno jsme sebrali, můžeme jít zpátky. Zpátky do roveru. Veď mě se také hrozně líbí. Někdo by mohl sice říct, že jsou takový jakoby prázdný ty světy, ale tak jako jak by to jinak vypadalo, když ty vole to je na planetách, kde prostě nic jako není. Kde prostě je pár základen, třeba pár outpostů. Tak to má přece být, no. Je to bomba, no. Tím, že je to takovejhle jakoby open world víceméně, tak je to mnohem lepší díky tomu, no. Máš jako větší impact na ten svět potom a je to dobrý, no. To je dobrý tým teďkon, to je na ty kombaty. To mi fakt líbí. Ty jedou dobře. Tady s Vrexem. Tak jo, prozkoumali jsme všechno. Můžeme zpátky na Normandii. Moc mě to baví, je to super, no. Jak jsem říkal, jsem hrozně rád, že vám můžu ten Mass Effect přednést v uvozovkách. Spoustu lidí si jedničku, dvojku, trojku třeba ani nepamatuje, nebo to nehráli. Lidi, co si to pamatujou, tak třeba na to rádi kouknou znovu. Když to máme trošku pozměněný. Je to super, no.
těch předchozích částech jsme se museli docela trápit, jak jsme měli ještě ty základní zbraně, které jim prostě brali úplný prd, bylo to, kdyby jsme po nima stříleli prostě špuntama. Teď už to má prostě dobrý spáty souboje, už to je takový jakoby fair. Jo, když nás dostane sniper prostě jednou do hlavy, tak musíme jít znova a to je, takhle by to mělo být. Fakt mě to hrozně baví, no. Líbí se mi to. Snad to byl dobrý plán a máte to taky vy, přátelé. Moc jsem si to s vámi dneska užil. Děkuji vám za společnost, děkuji vám za podporu, budu rád za každou zpětnou vazbu, kdyby byla třeba v komentářích, pro lidi, kteří koukají na záznamy. Každopádně, přátelé, přeji vám dobrou noc, uvidíme se zítra, budeme pokračovat v Mass Effectu a do té doby se mějte krásně. A jako vždy, peace.